Máme
čapem něco, ne? Pojď. Ne. Čapem něco. Vzhůru, hlavu vzhůru, jedem! Ty si nedotkne míče, to všechno ty na věc na to není bez toho, vole, to není bez toho. Honzo, změň to trošku, trošku to změň! Dobře!
děkuju, promiňte, jo. Volej, jo. Volej, Marta, štěkám. Dobré. Pojď! Gabi! Pojď! Vyšší musíme vyšší. Já vím,